Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u čtvrtý epizody ze hry Inside. Já doufám, že jste natěšený, protože vzhledem k tomuhle, doufám, že určitě jo. Hele, vy jste v pohodě, vy se na to jenom díváte, ale já to musím hrát, takže už teď tam hojte ten palec nahoru, za každý odběr vám šeku pěkně a jdeme na to. Nejsem žádný máslo. A je. Ne, ale ona se určitě probere, že jo? Ona se určitě probere. No jistě! Joj, dělej! Dobrý. Ah, jo, to je super začátek, výborný. Ty, já se musím hodně rozhoupat. Pojď. A, další lano, pojď. Dobře, to dáme, to je v pohodě. Dobrý. Jo, hele, tady můžu vylíst nahoru dokonce. Good, super. To je dobrá zpráva. To neříkej mi, že budu jumpovat z té vejšky, tyjo. To by byla bomba. Good. No jistě, hele, když to říkám. Neříkal jsem to. Yeah. No, dobrý. Tak pojď. Geronimo! Oh, výborně. Ne. Nahoru. Pojď, to dáme. Super. Ježíš Maria, další. No, dobrý. Nevadí. Tak, přidej, chlapče. Ty na to máš. Dělej. Hot. Jo, to je v pohodě. Je pomalá. Tak, červený tlačítko. To musíme rozhodně zmáčknout. Co by se asi tak mohlo stát, že? Co s tím jako? Jo, takhle, my si ji nalákáme. Jo, jasný. My si ji nalákáme co nejdál. Aha, tak to jo. Tak teď nevím, jestli jsem si ji nalákal teda dostatečně daleko, ale... Tak moment, protože ona se vždycky potopí tam, kde my se dotkneme té vody naposled, že jo? Že super. Tak počkej, pojď ještě trošku níž. No, dobrý. Tak. Tak, to je ono. O, krásný. Tak, teď je úplně nejdál, co může být. Super, tak, teď budeme jumpovat jak o život. A další tlačítko. Super. Co s tím? Oj. No, dobrý. Tak, výborně, jsme se jí zbavili. Ajaj. Jo, dobrý. Jsme v pohodě. Já už myslel, že se utopí, jo, ale měli jsme na mále. Další schůdečky. To je něco ve vodě. Vypadá to, že asi ne. Tak, postupujem. Jo, tomu říkám opravdu začátek, tyjo. Ajaj. Tak, jumpneš to? Jo, jumpne. Výborně. Hele, tady vidím kabel. Pravo. Tak tady bude někde secret. Pod náma někde musí být secret. Jenom doufám, že nebyl v té vodě, tyjo, ale myslím, že ne. To je trezor. Ajajaj. Jo, tady. A do psí prdele! Jo. Tak bude tamhle vpravo. Teda vlevo. Tak bude tam vlevo, jo. Tak to je dobrý, jo. Tak já tam budu muset. Jo. Tak já si budu muset nalákat semhle. Jenom doufám, že to je správná cesta. Hergot. Jo, zase další červený tlačítko. Pojď. Ty kráso, to bylo o fousek. Já doufám, že jsem se nesplet, ale byl tam kabel, že jo, byl tam. Tak dobrý. Jí, pojď. Už jede. Je daleko, to nemůže stihnout. To nemůže... Ty vole, ona je rychlá, jak... Jako prase. No, ale to říkám, ale že tady je ten. Tak, čapni to. Dobrý. Máme... No jo, ale ona je teď tady, sakra. Já nemůžu tohle prorvat.
Jo, můžu. Můžu, můžu, můžu. Dobrý, tady by neměla být, že ne? Tam jsme to uzavřeli. Jo, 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 to bude v pohodě, to bude v pohodě. Tak, jenom si to zopáknem. Teď máme možná tu výhodu, tyjo, jak tam bylo to červené tlačítko, že ona by měla být teď úplně vlevo. Jenom těžko říct, aby se nespawnula, tyjo, zase někde. Vlastně my tam teď skočíme znova do té vody, že? No jo. Bude pěkný, no. Kolik máme těch secretů, tyjo? Už aspoň takových 8 nebo 9, ne? Bych typoval. Nevím, kolikže jich má být celkem. Počkej, já si skočím co nejdál. Tak, dobrý. No, jistě, že je tady. Jistě, že je tady. Tak, teď máme hodně daleko, což je výhoda. Což je velká výhoda, tak já nevím, jestli se mi to teď povede na první pokus, ale... Pojď, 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 pojď. Musíme to dát. Musíme to dát. No, mi to možná jde... Do prdele, to nedáme. Ne! Já jsem to měl nejdřív otevřít a pak to znova zavřít, tyjo. Ajajajajaj. No, nevadí, nevadí, hele, chybama se člověk učí. Takže nejdřív se to musíme otevřít, teda. Tak, pojď, rychle. Helej. Dobrý, dobrý, to dáš, to dáš. Jo. Ty krásu, ty její pazoury po mně chmataj. Jedovatý. Tak, dobrý, dobrý. No, pojď, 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 pojď. No, ona se fakt nezdá, ale ona je na konci strašně rychlá, tyjo. Já doufám, že to stihnu. Já doufám, že to stihnu. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Tak, zmáčkni to červený tlačítko. Pojď, no tak. Dobrý, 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 dobrý. Už zase lepeme po dechu. Jo, good. Super. Super. Já se budu držet pořád pod tou vodou, že jo? Tak se nádechni. Jo, to je... To je blbý, tyjo, to je blbý. Tady můžu vylíst konečně. Super. Že by jsme se jí zbavili. Ajaj. Ne! Ne! Nech mě bejt! Nech mě bejt! To je... Pust mě! Pust mě! To snad není pravda. Ona mě utopí. Ona mě normálně utopí. No, no jistě, no jistě. Jo, to snad není možný. Já umírám. Já jsem mrtvej. Jo, teď si mě odveze někam tyjo, do skrýše, tyjo, bude za mě nakládaná zelenina. Výborný, výborný. Jo, jako hluboko, ale... Ale ještě mě nežere. To je hodně hluboký teda, ale... Co to je? Ona do mě něco vrazila? Ona do mě vrazila nějaký kabel. Ale už mě nechává bejt? Jo, už mě nechala bejt? No tak to je super, to jsi mi vážně pomohla, děkuju moc krát. Ty kráso, to je hloubka. No tak to už nerozdejchám. Teď mě sežerou ryby, ona mě hodila rybám. Odpojila se mi zásuvka. Nechte mě bejt. Přestaňte mě ohlodávat. Krás, to je hustý, no. To je hustý. Hele, tady vidím kabel vpravo. Secret. Co to je? Co to je? To je zase nějaká další příšera. To mi neříkej, tyjo. To mi neříkej, tyjo. To nechci prostě. Hezky, to je borec. On se normálně probral. Dobrý. Dobrý, takže bychom teď uměli dýchat pod vodou. Tady je secret, tyjo.
To zase bude z druhé strany, že? Jo, hele, tohle je divný, tyjo, to je celý nějaký zatopený, tyjo, to bude nějaká... A tady je kapačka, tyjo, to byla nějaká nemocnice, co tady plave. Výborně, výborně, super, mám z toho ohromnou radost. Tam jsou taky nějaký těla. Ty ryby jak jdou pořád za mnou, ne, ale já teď umím dechat ve vodě, tyjo. Jsme získali asi novou vlastnost, to tak vypadá. No dobrý, jako to se hodí, jo. Super. A je divný, že mě nesežrala, teď nevím, jestli to byla moje kamarádka, ale asi ne, protože předtím mě utopila, že jo. Předtím mě utopila normálně. Slyšíte ten zvuk? To je brutální, to je brutální. Tak počkej, tady ale někde musí být... Jo, hele, tamhle je nějaký vchod, ale tam byl kabel ještě, tyjo. Vlevo. Tak tady musí být ještě někde ten secret, protože... Jo, ale jsou tady nějaký vrátka. Jsou tady vrátka. Výborně. Co s tím teď? Tady je ještě páčka. Dobrý, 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 dobrý. No, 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 já mám oči jako ostříž, ale. Tyjo, ty ryby mě nenechají bejt. Oni čekají normálně až leknu, aby mě mohli... To, tyjo, aby mě mohli sežrat. Já nejsem krmení pro ryby. A ta kamera pořád jede, tyjo. To je frajerka. Dobrý, no. To je divný, jakože ten proud jde i pod tou vodou. Dobrý, dobrý. Máme nějaký další achievement. Jo, ale my už těch secretů musíme mít fakt hafo, tyjo. Říkám aspoň 10. Ale třeba mi ty ryby půl budou pomáhat, tyjo. Stejně jako ty zombíci, tyjo. To by bylo super, jenom nevím čím, tyjo. By možná mohli tak šťouchat ploutvema, tyjo, protože... Těžko říct, jako jak mi pomůžou. Sežrat mě nechtějí, to už by se na mě vrhli. Tak, tady máme další vchod. To je kabel? Ne, to není kabel. To tady nějaký protiprout, ne? A je. Tak, dvířka, otevři to. Jo, prdlajs! My se budeme držet. Aha, jo, tamhle dole vidím další. Tak pojď. Dáme, to stíháme. To stíháme jak nic. Dobrý. Jej! Ty kráso, viděli jste to? Tam byly normálně nohy. Tam byly nohy. Prostě. Já doufám, že jdu správně teď, tyjo. Teď nevím, jestli jsem měl jít ještě doprava, ale to by mě rošlehalo, předpokládám. Tam se neviděl žádnou kličku. To je krysa, já už myslel, že to je nějaká žába nebo něco, a tamhle se taky někdo válí. To je dobrý, ale je to divný, my jsme pluli hodně dolů pod vodu a najednou je tady vzduch, tyjo, to je divné. Co je? No takhle, a jo, hele, tady je tajná chodbička, super. Jo, teď nevím, jestli je to cesta dál, tyjo, nebo jestli je to secret, tyjo, ale secret byl nedávno, tyjo. Že by byly takhle rychle zase, no jo, fakt že jo, tyjo. Dobrý, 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 tak to je super. Počkej, ale já se tam, počkej, tam nevyskočím. Nemůžu nějak vyskočit z té vody, nebo... Tady dole nic není, pojď. Ne. Jo, to je nějaký divný. Je nějaký divný. A nebo tam půjdu ze zhora a skočím sem. Potom zpátky a vyplavu tak, jak jsem přišel. Jo, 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 to by možná dávalo smysl. To by možná dávalo smysl. Dobrý, dobrý, dobrý. Ta hra mě trénuje normálně, tyjo. Počkej. Já předpokládám, že do toho světla nemám jít, že?
okej. Počkej, ne. Tím budu točit. Jo, takhle, já si to otočím. Já si to otočím, to je... Jo, už vím, tak proto. Já to potřebuji dostat. Sakra, jak se s tím otáčí. Dobrý. Hezky v klidu, to dáme. Není na tom nic těžkýho. Jenom musím přijít na to, jak se to otáčí, kruci. Jo, takhle, aha. Mám mačkat jenom čistě dolů. Ne. To bude v pohodě. Tak, to je ono. Teď bych mohl... Jo, tady ale nemůžu skočit dolů. Já se budu muset vrátit. Jo, to je o fousek vždycky, tyjo. Dobrý, tak teď by to mělo být tak nějak rovně, tyjo. Tak předpokládám, že jsem to udělal správně. A že se k tomu teď dostanu. Předtím to bylo nad vodou, tak teď to musí být tak nějak u hladiny nebo pod vodou. Jo, to je ono. Tak, zaber. Yes. Clockwork. Dobrý. Jo, ale docela se divím, že teď jsou nějak často ty secrety, jo. Ještě jsou tak dobře označený. No tenhle moc dobře označený teda nebyl. Já kdybych se tady nepropátal, neřekl si, jo, co to je za díru, tak... Tak bych vůbec nevěděl. Tak, mám ještě k tomu žebříku jít. Ty kráso, to bylo o foust, jo. A kruci. Já budu muset skočit na to, že jo. Jo. Hezky v klidu, tak počkej, já musím počkat, až to odjede zase. Jo, tohle je celkem zlouhavý teda. Ale já to dám. Tak, to je ono. To je ono, kamaráde. Teď mě nedostaneš. Tak, odjeď. Ty fofruj. Dobrý, máme to. Máme to, cajk. Doufám, že ta turbína se tady nespustí. Ne, vypadá to, že ne. A je. No počkej, tohle nepřeskočím. Já mám skočit do té díry, že jo? Já tak, abych se trefil. Oj! Ty kráso, dobře. Zase ty ryby. Dobrý. No, super. Celkem snadný. Zatím. Co to je? Jak to, co? To je normálně antigravitační voda. To je divný. Tak tam nevyskočím. To je tohle, tady nějaká... Teď nevím, jestli jsem spadnul dobře, kruci. To je to tlačítko. Aha, výborně. Já se teda podívám, co je tady vpravo, počkej. Já bych možná doprava neměl jít, tyjo, nebo já to zkusím. Jo, je tady žebřík, dobrý, takže můžu zpátky, to je dobrý vědět, ale teď nevím, jestli je to cesta dál. Ne, není to cesta dál, je tady akorát bedínka. Bezva. Tak tohle si asi dostanu pryč. Jasný, tu už jsme jednou něco podobného měli. Výborně.
Mám tě. Mám tě. Já počkej, ale jak to dostanu nahoru? To je blbost. To je... Jo, není to blbost, on je to tady skosený. Já nevím, já upřímně nevím, co dělám, ale já to zkusím. Mě neříkej, že to vyletí až nahoru. Ty kráso, fakt že jo. To je hodně dobrý teda. To je hodně dobrý. Tak, já teď to potřebuju dát nahoru, předpokládám. A co je tady vlevo ještě, ale mi řekni. Já bych něco nepodělal. Jestli to náhodou nebudu potřebovat ještě tady někam. Ne, tady to končí, tady to končí. Tam půjdu, tam tudy půjdu zpátky, určitě. Jo. Tam tudy určitě půjdu zpátky, protože tohle předpokládám, že mě neunese až nahoru. Ne, já vlastně musím zmáčknout tohle, že jo, abych to dostal nahoru. Jo. Hergot, já jsem tak chytrej, pochvalte mě. Hoďte mi tam ten palec nahoru, tyjo, za ty moje myšlenkové pochody. Protože tohle to je prostě... Teď nevím, byla tady voda, jo, byla. Ne, počkej, já jsem úplně někde jinde teď zase. Jo, já jsem u těch rybiček, no super. Hlavně mě nechte bejt, vůbec si mě nevšímejte. Počkejte na Vánoce, hihihi, vás všechny kuchnou. Kapry, vole, na vánoční stůl. Já asi divný teď mluvit o Vánocích, když je venku taký vedro, co? No dobrý, tak jo, tyhle ty dva spojím a co, ještě se podívám tady doprava, jo, protože mi to nedá. Ještě se podívám tady doprava. Protože, no jistě, je tam červený tlačítko, pochopitelně. Pochopitelně, takže já budu potřebovat ještě ten, tu bednu na tu pravou stranu. Já jsem se to myslel, tyjo, že tady, že to nebude jen tak jednoduchý. Jo, ale, hele, ona ta voda kapé, ale přitom tam drží, tak já nevím, tyjo. To je nějaký divný, tyjo, tam musí být nějaký neviditelný silový pole nebo něco. To tu vodu drží, tyjo, nebo tam je nějaký antigravitační vodovej něco. Tak, čepni to. Dobrý. Dobrý, good. Good, good, good. Počkej, ještě jednou, já se potřebuji dostat nahoru. Já se potřebuji dostat nahoru. Tak, tady bude další secret. Tyjo, ale já jsem to říkal, oni jsou teď nějak hodně za sebou, tyjo, ty secrety. No, výborně. Teď se podstatně nedostanu. Jo, dostanu. Super. Už jsem myslel. Ne, ta hra moc dobře ví, co dělá, takže je to cajk. Jo, to byl kolikátej, tyjo. Ukázal jsi mi achievement vůbec, teď vůbec nevím. To bude to, no. To bude, tyjo, kolik jsem jich dneska otevřel, tyjo, 4 aspoň, ne? 4, že jo? Tak, teď to tady budeme muset nějak vymyslet, tyjo, já to budu muset nějak vymyslet, ale... Počkej, tak já zatáhnu tohle. Doufám, že to dělám správně. Jo, dělám to správně. Na první pokus, baby. Oh yeah! Ale oni jsou napojený na nějaký šňury pupeční, tyjo, nebo ne, to jsou dráty. To jsou dráty, tyjo. To je výborný, no, to je výborný. Tady kdyby se probrali, tyjo, tak asi, tyjo, mi i vyskočí srdce, ty vole, krkem, nebo nevím. Počkej, tady vidím dvířka. Jo, to budou určitě dvířka. To by se mohlo stát, že? Dobrý. To je nějaká baterie. Na druhé straně bude ještě jedna. Oh yeah. To je, jestli se teď ta voda odsaje někam. Ne, vypadá to, že... Vypadá to, že asi ne. No, vida.
Vydá bazének. Super. Rochním se v bazénku, jakoby nic. No hlavně, že už jsem na souši, já doufám, že jsme se té vody zbavili, tyjo, protože já bych radši utíkal, než plaval, abych řekl teda, jako... Tak, dobrý, máme tady něco vpravo, teda vlevo, tady jsou další zombíci, tyjo. Tady jsou další zombíci, akorát. Možná tam ještě něco bude, ne? Já se nejdřív podívám si doprava, já prolínu obě dvě strany. Jo, ale oni tam jsou nějaký lidi. A něco tady natáče, nějaký experiment. Dobrý, no, to je super. To je super, já doufám, že mě neuvidějí, ty. A tamhle jsou dvířka. Jo, tak to tímhle ovládám vodu. Aha. No, co s tím jako? No tak já půjdu tamhle a vyskočím tam, ne? Počkej. Jo, ono jakmile se to dotkne vody, tak se ty dveře zavřou. Aha. No, výborně, tak... Počkej, tady jsem zavřený. Tak počkej, já to dám. Já to dám takhle a teď bych tam měl umět vyskočit. Když to nevyskočím, to je hrozně. No jasný. Tak jinak, tak tam vlevo musí něco být, nějaká bedna nebo něco. Po čem tam vylezu. Tady tudy jsem přišel. A nebo ty zombíci by mě mohli pomoct, tyjo. Ale ty jsou tak nějak z mýho dosahu, pro ně nedošáhnu. Jo, tohle vemu. Že? No jistě. Tak, parádička. Parádička, máme bedínku. Doval to tam. Ojoj. Jo, ale on má taky kluka u sebe, tyjo. Jak to, že on... On může žít, nic se mu nestane a mě chytaj. To je nějaká protekce, hele, tohle to, co mi vůbec nelíbí, tyjo. Tady jsou dvě strany lidí, tyjo. Jedny, co tady pracujou a něco vymýšlejí, bůh ví co. A pak ty druhý, který z nich dělají zombíky, tyjo. Pohodě? Já myslím, že jo. To je hodně zajímavý, tyjo. Já bych fakt chtěl znát ten lore, tyjo. Ten příběh bych chtěl, jako fakt by mě to zajímalo, tyjo. A já si myslím, že na to nepřijdu do konce hry. Já jsem na to moc blbej, abych něco takového vymyslel. Tak. Vyskoč. Teď. Počkej. Dáme si to až dolů. Jo, to bude ono. A... Okay. Já si to musím dostat tady nad to přímo, abych... Jo, to je hustý, ne? Jak on prostě vleze do té vody, jakoby prostě nic, jo. Ještě? Tak, takhle. On prostě do toho vleze a... Ty kráso, to mi ho vyndej, fakt. To je fakt jako dobrý, jo. Tak, teď si to spustím dolů. Dobrý. Tak, kam až můžu? Tady, jo? To je parádička. Tyjo, to je fakt dobře udělaný, tyjo. To jsem nikdy neviděl, tohleto v žádný jiný hře. To je nápad fakt jako dobrý, tyjo. Přitom je to jednoduchý, ale... Je to jako fakt luxusní se na to dívat, tyjo. Tak, nebude tady žádná vodní příšera, že ne? Já doufám, že ne. Vylezu tady na ty schůdky? Ne, nevylezu. Ach, já zase popluju někam do řitě, no nedopluju, to je konec. Oni jsou tady zase. Oni jsou a kruci.
Tam jsou lidi pod náma. A neuviděj mě, že ne? Běžte pryč. Běžte pryč. Jo, jdou. Jdou pryč. Dobrý, dobrý. Dobrý, tak můžeme, asi můžeme spadnout. Opatrně. Ty krásu, to je vejška. To je vejška, tyjo. No, dobrý, no. Jo, třeba je, hele, třeba to je jako v Matrixu, tyjo, že používají tyjo nějaký, jako baterie, víš co? Jo, ty lidi, že prostě napájejí něco. Zajímavé, zajímavé. Doufám, že mi tady někdo nečapne za prdítko. A tady je tlačítko. Tady je tlačítko. Budeme muset něco vymyslet, ale já jsem tam neviděl žádnou bednu. Já jsem tam žádnou bednu neviděl. A do té vody se už ale nedostanu, nebo jo? Ne, já myslím, že ne. Ale jo, musím. Ty vole, já nevím. Moment, tam byla, vlevo byla nějaká páka nebo něco. To je naše poslední možnost. Červený tlačítko tam je. Super. Ty kráso, no to mi... Dobře. Dobře. OK, OK. Máme armádu opět. Tak počkej, vysaďte mě. Kam zmizela ta voda? No, on nemá hlavu. Jo, já to musím dát zase dolů, že jo? A já to musím dát zase dolů. Jak čvachtaj hezky, ne? To je super. Ale jeden se tam pořád válí. Nějakej línej. Tak, dobrý. To jsme měli. Jaký máme čas? No, ty, už bych to měl asi zapíchnout, koukám. Už bych to měl asi zapíchnout. Tak já se tady... Počkej, mám... Teď nevím, mám tady vyskočit nebo... Ne, já myslím, že mě vyhodí na to tlačítko, ale to by tady nebyla ta voda, ty vole. No jasný, tak vysoko mě nevyhoděj. Musíme tady horem. Tak vysoko nemáme šanci prostě. Tak hoši, nahoru. No tak. Dobrý. To je fakt dobrý, tyjo. Já, hele, já pořád tu hru chválím. Já, mě prostě, já kdybych to věděl, tyjo, co to je za perfektní hru, tyjo, tak... bych si ji zahrál už dávno, tyjo, protože tohle je opravdu luxusní věc, tyjo. Tak, teď se musíme trefit, ale. Dobrý, dobrý. Hej, tak, máme dvířka otevřený. No, nicméně, dámy a pánové, já bych to tady asi dneska ukončil, protože koukám, že čas nějak nadešel. Takže... to bude asi všechno. Příště už bychom měli mít poslední epizodku. Tohle vlastně byla předposlední epizoda. Jo, takže budou z toho nějakých 5 epizodek, což je docela slušný, tyjo. Na takovouhle věcičku jsem rád, jo, že to není úplně krátký. Moc se mi to líbí, moc se mi to líbí, takže se uvidíme příště u poslední epizody, bych to tak viděl. OK, takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, dejte palec nahoru, budu rád za každý like, odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc. A tohle bude teda pro dnešek všechno, uvidíme se zase příště u poslední epizodky a do té doby se mějte. Čau.